Pral jsem se ze začátku s pomalejma zatáčkama, jak je správně projíždět. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Krásný dobrý den, přátelé, sluníčko praží a znamená to, že tady kolem Mladé Boleslavy začíná jubilejní 50. rally Bohemia. Čekají nás napínavé 3 dny plné motorsportu a my pro vás budeme průběžně přinášet videonovinky. Už ty první rozhovory, které jsme pro vás připravili, myslím si, že budou stát za to. Honzo, ty už si po několikátý do České republiky přivez raketoplán, doslova auto, který nejsme zvyklí tady vídat. A teď tady vidíme auto, který tady nikdy v České republice nestartovalo. Jak tě to napadá vůbec tady ty věci? Kde se to rodí? Tak my jsme přemýšleli, čím trumfneme toho Žigulíka. A přemýšleli jsme docela dlouho, až nás napadlo tohle. Takže, ale reálně jako bylo to tak, že mě oslovili organizátoři Bohemky, jestli bych nedokázal přivést nějaký pěkný auto a pak už je to prostě jenom ohledání, oslovování, zkoušení různých kontaktů, který mám, až to prostě jednou někde klapne. Zkus nám to auto přiblížit. Viděl jsem, že v historii toho auta je Ožier i lep, tak pověz k tomu něco. Konkrétně týhle karoserie, myslím, že sněl Lapy Estonsko, kde dojel třetí a pak s tím už jezdili nějaký soukromníci, takže pak tam budu mít další zářez já. Takže ty velký Francouzi teda se tady v tom konkrétně autě nepotili? Ne, konkrétně v tomhle ne, neprdím do jejich sedačky. No, mě by asi bavilo si sednout do té sedačky a říct si, tady seděl ten velký Sebastian, tady seděl ten malý Sebastian. A jaký je pocit si sednout tady do toho auta a jak se to vůbec řídí? Když jsme u toho, tak mně se to povedlo u Hyundai, kterýho jsem testoval, tak tam jsme jezdili s časí přímo po Lébovi. Takže tam jsem měl možnost vyzkoušet jeho pyžmo v autě. Ale samozřejmě já na tohle úplně nekoukám, prostě pořád je to stroj, jestli to je karoserie 15, 18 nebo 9, je mi to svým způsobem jedno. Pro mě je důležitý, aby to dojelo, aby to dobře fungovalo, aby si to užili fanoušci a tyhle věci jako historický jsou pro mě vedlejší. Nějaký kolečko v Sosnoví, ale v Bělý už si odjel, tak jak se to auto řídí, jak se chová? Tak hlavně na co se musí člověk zvyknout, že s tímhle autem je strašně rychle, všude strašně brzo, takže musí všechno uvažovat, dělat dřív. Samozřejmě v zatáčkách se s tím dá projíždět strašně rychle. Prál jsem se ze začátku s pomalejma zatáčkama, jak je správně projíždět. Ještě jsem na to 100% nepřišel, takže to furt ode mě bude, myslím si, takový nahoru dolů. Ale to, co jsem potřeboval, jsem si vyzkoušel, auto nějak ovládat umím a zítra to nebude, ani dneska to nebude o tom sázet tam nějaký časy, ale udělat si radost a zkusit si, kde bych s takovým autem třeba mohl být proti Honzovi, který už něco najel. Myslíš, že bys nám teď nějaký prvky ovládání toho auta zvládnul ukázat? Jo, můžeme, tak pojď. Tak tady je hlavní panel, ve kterém se ovládá úplně všechno. Já upřímně vím jenom to důležitý pro tenhle závod, což znamená, že tady zapneme elektriku, tady se pak zapne zapalování a v tu chvíli, když začne tady blikat červený tlačítko, tak auto je připravený na startování, přičemž tímhle tlačítkem se startuje. To, co pak je vidět tady z té obrazovky před jezdcem, vlastně v současné chvíli je tam přejezdová obrazovka, takže tam jsou různý důležitý údaje, který člověk nutně hlídat nemusí, dokud nesvítí červeně. To, co pak je důležitý na zkoušku, tak vlastně tady tím přepínačem se zapíná ostrý režim ALS. Tady je vidět, že to pak přeskočí z jedničky na dvojku a v tu chvíli už se tam zapne i ostrá obrazovka, kde hlavní obrazovka je jenom zařazený kvalt a nic jiného by člověka reálně zajímat nemělo. Další z možností, co se dá nastavit, tak hned druhý číslo nad tím je vlastně mapa plynu.
to se dá měnit tady na tom tlačítku, kdy vlastně tím letím člověk ladí, jak ostře ten plyn má nastupovat, jestli ta reakce má být okamžitá nebo ne. A poslední mapa nahoře, mapa diferáku, ta se zase mění tady a tam zase na hodnotách 1 až 10 člověk může nastavovat svornost těch diferáků, přičemž standardně stejně jako u plynu 1 až 6 se nastavuje, se používá na šatolinu a od 6 vejš už to je pro asfalt. A to je asi tak. Pak tady máme klaxon a blinkry. To je jak raketoplán. Důležitá hodnota takhle na tom displeji, která ti bude svítit, tak je teplota výfukového potrubí nebo turba. V kolika se to může vypnout? Minimálně 650. V tu chvíli se ten motor může zasnout. Pokud se to stane při vyšší teplotě, může dojít k poškození. Takže to je věc, kterou by člověk měl hlídat, i když někde vyletí, ztratí ven a ví, že třeba odstupuje, tak to stejně musí nakrknout a nechat to běžet, aby se to prostě dochladilo. Honzo, díky a ať se ti tady na Bohemce daří vždy to vypnout včas. No, já doufám, že to nebudu potřebovat. Díky. Adame, jaká je nálada před startem Rally Bohemia? Tak já myslím, že více než dobrá, tak jsme tady na Bohemce, můžeme sedět v tomhle krásném autě a budeme se být do výsledek. Ale když bych sem za tebou přišel v lednu někdy a řekl bych ti Rally Bohemia, co se ti vybaví? Nejvíc okruhové zkoušky u nás. Nejvíc okruhové zkoušky, co znamená, jako, že jich tady nejvíc, anebo že jsou nejhezčí? Beru to tak, že je to nejhladší asfalt na těch herzetách, který se podobá okruhům oproti našim, co jsou na Moravě, kde prostě jsme zvyklí na rozbité asfalty, uskákané, tak tady je to pravý opak. No a víš, jak tady na tom asfaltu s tím autem zacházet? Právě, že ještě moc ne. No a co s tím budeš dělat? Byl nějaký test, kde jste se na to připravovali trošku, nebo půjdeš tady do čisté vody? Bohužel to jsme nestihli, teďka se svezem párkrát na šejku, mám tam nějaké věci, které si chci vyzkoušet, půjdem třeba 3x, 4x. A doufám, že jsme připraveni. Když máš za sebou seznamovací jízdy, tak vypíchnul bys nějakou rychlostní zkoušku tady, která ti přijde opravdu jako zajímavá? Tak pro mě asi nejbližší Zvířetice, ta bude prostě, jsou tam šotrinové úseky, na které jsme zvyklí teďka z Ústopeč a je to taková správná punková RZ-ta. A letos je, řekněme, přijatelnější pro vás jako pro jezdce i pro auta, než byla loni, nebo jak to vypadá? Tak ono to loni vypadalo hrůzo strašně pouze při seznamovačkách, pak v závodě v tomhle autě to bylo báječné. Takže letos nás ochudili o kousek té šotoliny, což je škoda, ale nedá se s tím nic dělat a musíme to přijmout tak, jak to je. Adame, díky a těšíme se na tebe na RZ-tách. Díky. Vašku, řešíme tady Rally Bohemia samozřejmě a kdyby jsem tě zbudil uprostřed ledna a řekl bych ti Rally Bohemia, co se ti vybaví? Horko. A dneska bude horko asi velký, že jo? Co ty a horko, jak to dáváš dohromady? Jako normálně mi to trošku vadí při práci, ale v tom závodním autě jsme na to zvyklí, vedeme to tak, že prostě to musíme tak dát, takže vím, co mi čeká, budeme prostě totálně mokrý, ale nesmíte ke mně moc čuchat večer. To ani nehodláme, trošku si mě vykolil tady s tím. Nicméně, jak probíhá příprava na takovejhle závod? Bohemka samozřejmě tradiční soutěž, i když letos těch RZ není tolik. Je to vlastně stejný model jako loni, malinko se tam změnila jedna rychlostka. Příprava spočívala především v autě, my jsme se na to s Petrem připravovali po stránce rozpisu a nějakých onboardů, ale víceméně to známe, čekali jsme spíš, jaký bude to počasí. Ty jsi se v tiskovce vyjádřil, že hodně se bavíte třeba s tvým tátou o tom, jaká ta Bohemka bývala dřív, že tady bylo 40 RZ. Nemrzí tě to trochu? Upřímně si to opravdu neumím představit. Já si pamatuju, nebo táta mi vypráví, že vlastně trénovali vlastně Didak týden, od rána do večera to nalítávali. Bylo to třeba 48, 47 rychlostek, když se podíval na ty ročníky od 78. roku, což je prostě strašná porce. Když ty rychlostky nebyly dlouhý, tak si představíš, že musíš obět 7 nebo 10 km vložku třeba 3x, 4x, tenkrát se trénovalo třeba 7x ta rychlostka, jo. Pořád dokola, přejet na další a takhle třeba prostě 25x, to je něco prostě neskutečného. A proto ty rozpisy byly tenkrát tak strašně podrobný, samozřejmě byly pomalejší auta, ale opravdu si hráli stripmasterama do noci, do mlhy, protože se vůbec neorientovali, kde jsou a všecko opravdu jeli totálně na ten rozpis. Špiony neměli a už jenom tuta příprava musela dát strašně zabrat a navíc jako absolvovat to, když to mělo třeba 400 nebo až 550 km rychlostek, to je opravdu jako půlka letošní sezony, jo, nebo něco podobného, tak to bychom na to museli ty auta mít připravený 4 a měnit je prostě v půlce etapy. A závodili vlastně i servisy, že jo, mezi sebou. Přesně a ještě jako co spousta jako mladých fanoušků neví, že vlastně byly takzvané sprintky, to byly přejezdy mezi rychlostkama, na co byly
udělený časy, za to museli zvládnout a tam vlastně mohli udělat ten servis. Ale když přijeli pozdě vlastně do časovky z té sprintky, tak za každou vteřinu měli 10 vteřin penalizaci, což bylo strašně, že jo. Vašku, obvykle seš samotný VRCčko v poli, byl jsi se podívat teď na VRCčko tady Honzy Skály? Viděl jsem ho včera, takže dneska ještě ne. No a když jsi ho viděl včera, tak jak se ti to líbí tady to nový auto? No je to nádherný, že jo, je to vrchol jakoby technologický techniky, všecko je to nabitý vším možným, je to strašně silný, doladěná aerodynamika, prostě je opravdu nádherný kus práce. Každopádně my se těšíme i tady na to tvoje starší verzečko na trati a doufám, že tady potrápíš ty, koho potrápit máš. Budeme se snažit. Vlku, máme před sebou Bohemku, vypadá to, že se trošku zapotíme, pro Vlka ideální počasí a každopádně ty tady budeš jako Vlk řidič a i Vlk jako týmový principál, tak která z těch rolí bude ta hlavnější? Já už jsem ty povinnosti trošku delegoval na bych řekl, na koordinátora, na Davida, takže já se spíš budu snažit závodit, já se snažím už dneska fakt jezdit s čistou hlavou. Já se tady pamatuju Bohemku, kdy ty jsi byl na stupních vítězů s FAPI, s VRCčkem, tuším, jestli že to bylo, nebo to byla impreza, jaký byl? Myslím, že to bylo S2000. Ne? 2000. Každopádně víš, jaký ty stupně vítězů, jakou tady mají chuť, tak co uděláš pro to, aby jsi se k ním přiblížil letos? Když to musel bych se omladit, to se asi nepodaří, takže pojedu svoje a budu se snažit prostě nějak atakovat tu první sedmičku, osmičku, protože si myslím, že kluci pojedou rychle, je tady hodně domácích borců, ti to tady znají, takže nebudem riskovat. Každopádně, když se vrátíme tady k tomu ročníku, tak to bych považoval asi za jeden z tvých nejlepších výsledků, ne, historicky? Jestli máš na mysli sezónu, tak možná ano. Ale samozřejmě k tomu dopřálo štěstí, respektive neštěstí těch jiných posádek, takže možná proto, ale uvidíme, do konce sezony je příliš daleko. Testovali jste před Bohemkou? Ne, zatím nebyl čas, takže teď všechno se odehraje na shakedownu. Tak mi přijde možná po. Tak se mějte, čau. Davide, Bohemka, a pro tebe se domnívám, že to je domácí soutěž, nebo je pro tebe ještě nějaká jiná soutěž víc domáčtější než Bohemka? Domníváš se správně, určitě není. Bohemka je nejblíž mýmu bydlišti. Jsem z Mělníka, takže to mám do Boleslavy 40 km. Chodil jsem sem na průmyslovku do Boleslavy, takže je to pro mě srdcovka. No a když jsi chodil na tu průmyslovku, tak jsi zase neříkal, že tady budeš závodit s takovýmhle krásným autem, ne? Nebo v té době už jsi to říkal? Hele, o R5 jsem určitě nesměl, ale nic jiného mě tenkrát stejně nenapadalo. Věroš Strček chodil o rok míň, Filip Mareš přišel asi o 3 roky po nás, přede mnou tam byli Kuba Jelínek, závodník z Poděbrad, takže my jsme tam byli taková jako komunita závodnická a vlastně nic jiného než Bohemka a soutěže jsem v té hlavě stejně tenkrát neměl, byl jsem rád, že jsem to prolez tu školu a pustil jsem se jenom do závodění. Máš spočítáno, koliká ta Bohemka to je letos pro tebe tady? 18. 18. kus, no. To je docela pěkný výsledek, si myslím, jako, nebo pěkný číslo. Jak to hodláš to splnoletnění využít? Tak chtěl bych ještě aspoň 12 ročníků, no, abych to dokázal. Musí teda jako mít i automotor spalovací, ne elektrický. To by asi nebylo nic pro mě, ale dokávat budou svět normální, jako je teď, tak bych chtěl jet tak nějak. A nesmím samozřejmě dělat ostudu jako okolo. Musí to mít aspoň nějakou hlavu a patu. Dojíždět nějak rozumně. Nicméně, ty rychlostní zkoušky, které tady jsou, tak bych řekl, že asi budeš mít docela v krvi. Hodláš se do toho tady na té Bohemce trošku víc opřít než obvykle? Hele, když jsem slyšel třeba Aleš Jiráska, jak říkal, že se do toho chce obout víc, abych to jako nerad takhle paušalizoval, že bych se do toho chtěl teďka opřít víc, abych si to chtěl hlavně užít svý se, jako aby mi to dělalo obrovskou radost a dotáhnout to do cíle, ale nějaký prohlášení, že bych teďka chtěl zabrat jako víc než normálně, aby to nebylo lichý a nesetkal se to s účinkem, no. Já ti přeju, aby se to všechno povedlo, aby jsme se viděli v cíli. Já ti děkuju a budu se snažit úplně nejvíc. Honzo, vyjádřil ses několikrát, že Bohemka je vlastně tvoje domácí soutěž, no a máš před sebou zisk možná 10. titulu, tak jak budeš k té letošní Bohemce přistupovat? Tak Peťo, teďka jsi vlastně druhý, kdo mi to takhle říká, my jsme to vůbec nepočítali, ani jsme na to nemysleli, ani mi to jako nenapadlo, ale pokud bys to povedl tady na Bohemce, tak budeme maximálně spokojeni. Jaký vzpomínky máš na Bohemku? Co se ti vybaví? Já se ptám tady, že kdybych tě zbudil v lednu někdy uprostřed ledna a řekl bych ti Bohemka, tak co bude to první? Hele, elektrika se mnou asi zahybe a vykřiknu Škoda. Tak je to samozřejmě spojený se Škodovkou, sídlí tady jak automobilka, tak tovární tým Škoda Motorsport, za který jsem strašně dlouho závodil a nazbíral jsem tam právě ty zkušenosti, které teďka mám. A jinak to jsou krásný, i když letos jich moc není na severu, ale nádherný rychlostní zkoušku, především na severu. Když by ti teď někdo dal tu možnost mít zase kolem sebe ten ansábl, ten velikánský stán, ty kluci v těch zelených monterkách a
celý to všechno, tak bral bys to? Hele, já nevím, jestli by mě vzali, já už jsem starý, takže už mě je přes 40, takže takovýhle kluky už většinou neberou, ale pokud by tam možnost byla, tak bych to hnedka vzal. Máš nějakou bohemku, kterou by si vypíchnul ještě třeba jako ten člen továrního týmu, kdy ses opravdu musel nejvíc rvát o to vítězství? Hele, poslouchej, já si to úplně moc jako nepamatuju ty ročníky dozadu, ale vzpomínám ještě, jsem tady jel spíš s VRCčkem. Teď nevím, jestli to bylo v roce 2-4 za továrn 2-4 nebo 2-5, teďka se nejsem jistý. A ve dlouhodobu Roman Kresta s VRCčkem, my jsme ten druhý den, no, respektive první den jsme měli problémy s brzdama, jak jsme hodně ztratili, pak jsme začali být nejrychlejší a Roman na poslední vožce udělal vlastně defekt a my jsme díky tomu vyhráli, takže tohle to si pamatuju. Tehdy ty bohemky čítali o dost víc RZ než letos. Letos se ten program je takový, že de facto každý den jedete vlastně jenom dvě RZ rychlostní zkoušky, když se to tak vezme. Tak to je pro tebe plus nebo mínus? Hele, co se dá dělat? Samozřejmě já bych byl radši, aby tady rychlostní zkoušek hlavně na severu bylo víc, protože jsou tam nádherný tratě. Nevím, jak to je teda s povolením, jestli třeba už se tam dokážou dostat. Je tady byla ta nádherná rychlostka zlatá, dlouhá, která byl součást vlastně ten Navarro. Takže tam bych se rád vrátil, ještě doufám, že se to jednou třeba v budoucnosti povede. A ty když jsi jezdil jako člen továrního týmu, tak máš za sebou spoustu soutěží ve světě, tak asi vlastně ta bohemka by se nechala nacpat do jedné etapy světové soutěže, je to tak? Já si myslím, že možná i do dvou, i do třech. A ty rychlostky tady jsou fakt nahoře krásný. A... Já myslím ta délka, že co se týče té délky. No tak to určitě, to máš pravdu. Honzo, každopádně ať si daří a těšíme se zase na souboje, na trati, který nás letos strašně baví. Děkuju moc a fanoušci zase v sluneční krém, protože asi to bude nejteplejší soutěž zatím. Takže všechny moc zdravím a užijte si to. Dík. Díky, ahoj. Tohle bylo do první reportáže videonovinek všechno. Vy se těšte na další videa, protože se budeme potkávat v první i ve druhé etapě. No a sledujte videonovinky, protože se budou objevovat i onboardy, takže budete vidět všechno hned aktuálně. Zdraví vás Mravenec, ahoj!